Svoji stopu máme upravenou, očištěnou od šumu, očištěnou od praskání, znormalizovanou a zkomprimovanou. A pro účely tohoto tutoriálu jsme se tedy již rozhodli, že po zkontrolování máme hotovo, že track je v takové podobě, v jaké ho chceme v podstatě ustálit. Pro to využíváme takzvaný export. Export je převedení souboru projektu, převedení tracku celku do zvukového souboru formátu, který si sami vybereme. Exportovat můžeme pod lištou soubor jako celek pod tlačítkem exportovat a nebo jen výběr, který si můžeme označit dvojím vlastně kliknutím a potažením. Rozhodneme se, že budeme exportovat celý výběr, vše, co jsme chtěli, a tudíž nemusíme ani takto označovat, stačí nám stopa neoznačená. Klikneme pod souborem na exportovat a zde se nám otevře klasická Windowsová složka, kde si dole u název souboru zadáme název souboru, jaký chceme mít. Napíši projekt 1 a vybírám prostor, kam chci soubor uložit. Prostor vybírám klasicky Windowsově, my ho umístíme na plochu a co zbývá je vybrat formát. Vybíráme v programu Audacity typ, přičemž ten typ rozklikneme tady na šipce dolů klasicky Windowsově. Zde můžeme vybírat mezi mnoha formáty, představím ty nejznámější, WAV, ten je asi každému známý, o jejich historii vám úplně moc nemůžu říci. MP3 soubory v programu Audacity potřebují určitou dynamickou knihovnu, kterou nemají v základu, ale o tom se musíte poučit jinde. Poměrně známý také formát je VMA, ten se používá již také delší dobu. Většina z nich, soubory OGG a podobné, jsou směřovány pouze do několika typů programů. My si vybereme formát WAV čistě pro pokus. Zde můžeme v dalším kroku nastavit kvalitu našeho zařízení. Kamž nás to teda u formátu WAV zdá se nepustí, protože nejspíš má předdefinované nastavení. U formátu například MP3 nás to tam, myslím, pustí a zde můžeme nastavit kvalitu. Kvalita se nastavuje podle toku dat, přičemž myslím, že je každému jasné, že menší tok dat je slabší kvalita a větší tok dat silnější kvalita. Běžná CD kvalita se pohybuje, co si pamatuji, okolo 128 KB za sekundu a vše víc je tedy více kvalitní než u běžných hudebních alb. Nahoře režim vzorkování, do toho ze začátku rozhodně nesaháme, vzorkování ani v tomto tutoriálu nepojímám, sám se v něm úplně zásadně nevyznám. Zmáčkli jsme OK a tím jsme uložili nastavení a nyní exportujeme tlačítkem uložit. Zde v další tabulce můžeme nastavit takzvané tagy. Tagy jsou určitý formát informace, který se zakóduje dovnitř budoucí složky a přehrávače je umí číst a zobrazovat. Můžeme si jak pojmenovat kategorii tagu, tak jeho obsah jako takový. Interpret můžeme zadat třeba pan Novák, jméno stopy, anketa, název alba a dál, nebudu uvádět. Zde si můžeme vybrat další různé možnosti tagů, můžeme si také vytvořit šablonu, což znamená přednastavit si různé kategorie tagů a třeba i jejich tagy.
uložit si to jako soubor a při dalším exportu dalšího souboru si můžeme celou tagovou tabulku vlastně jenom načíst. Když máme vybráno, mačkáme OK a tím začínáme exportovat a zobrazí se nám klasická načítací tabulka. V dalším kroku, když máme exportováno, podíváme se, kam jsme soubor vyexportovali, zda tam je. Náš soubor se jmenoval ankety, ne, projekt 1 a mám ho tu. Vyzkouším si ho tedy, jestli funguje, jestli je spolehlivý a tím končím. Jakým směrem se budou vyvíjet některé věci, které vás zajímají osobně během příštích 10 let? Doufám,